Tak jo, tak ahoj všichni. Já tu mám takovou zajímavou přednášku, která má hned v názvu nasazený prostý slovo. Z jednoho prostého důvodu, že nedávno jsem si zažil sám takový zajímavý přechod z malinkého české firmy do velkého korporátu. Já setkal jsem se jenom po té cestě u toho přechodu s hodně zajímavými názory z různého okolí. Všechno to byly prostě převážně blbosti, nebylo tam nic zajímavého. Takže jsem si řekl, že vám o tom něco zajímavého řeknu, abych třeba zabil něčí předsudky a nějaký neznalosti. Jenom na úvod, mé jméno je Daniel Dubravec. Za tu krátkou dobu, co se tak nějak snažím pracovat, jsem si vyzkoušel mluvení na konferencích, konzultantství, komunikaci s policií České republiky. Dělal jsem sysadmina, podporu někde v datacentru, malinkým jeho českým datacentru. A teď dělám jako DevOps ve vývoji bankovních systémů. A každá ta věc, kterou jsem dělal, měla strašně zajímavé specifické věci. Takže proč jsem se vůbec rozhodl k tomu tématu? Já to zakousnu trošku na začátku. A hned, jak jsem si rozhodl, že se budu měnit práci, čemu následovalo spousta filozofování nad dobrým alkoholem. A hned, jak jsem se o tom rozhodl teda nějak někam přeběhnout, tak začal jsem hledat práci, ozývali se mi z různých korporátů a původní vlastně se mi ozvalo bylo IBMko. Tady jsem řekl, jo, to by možná šlo, ale hned o tom IBMku, s kým dostalo strašně moc předsudků a strašně moc pomluv jenom na tu samotnou firmu. A všichni říkali, že vlastně jít do nějaký velký firmy, tak je od začátku se zařadím někam prostě do jednoho z tisíce, nebude tam vůbec nic zajímavého, budu dělat repetitivní činnost, nebude tam absolutně žádný zážitek. A všichni říkali prostě malý firmě, to může strašně moc dosáhnout, může mít tam nějaký kariérní postup a možná na tom bude něco hodně málo pravdy. Ta moje cesta začala teda u hodně malý firmy, já když jsem tam nastoupil, tak tam bylo kolem 20 lidí a co mi dala? Jednak mě zaměstnala hned po tom, jak jsem neudělal maturitu na první pokus. To bylo dobrý začátek, dobrý start. No a tak jsem prostě začal hledat práci a vzali mě do skvělé firmy na zákaznickou podporu, což je práce, kterou myslím by tady nikdo z nás nechtěl dělat nějakou delší dobu. Nicméně, když vás vezme od začátku korporát, tak on vás bude trošku držet na tom svém místě. Oni korporáty mají strašný nedostatek lidí a jsou rádi, že vás na tom místě mají. A nějaký kariérní růst korporátu, i teď za ten půl rok, co tam jsem, tak tam vidím, že je tam hodně, hodně omezený. Že člověk, když se někam víš, tak musí za někoho, kdo zrovna odchází a nemůže ho nahradit žádnými zkušenostmi. Další věc byla, že tam mohl poznávat technologie úplně od začátku. Že v té malé firmě jsem dostal od začátku možnost prostě osát si nějaký ten Linux, nějaký ten Windows server, nějaký ten cokoliv, co jsme tam měli, prostě nějaký ten Apache, nějaký MySQL. A všechno nás tam učili krásně od začátku. Když to ten korporát vás tam vezme, ale musíte se učit hodně sám. A další, a to je taková hlavní věc pro mě bylo, že v té firmě jsem mohl zkusit z každé pozice něco málo, mohl jsem hledat něco, co mě bavilo. Takže když jsem byl na té podpoře a vypadalo to úplně skvěle, pak jsem se zabýval CMSkama, taky to bylo skvělý, ale už ne tak moc, takže o to jsem rychle utek. A pak jsem třeba začal zabývat tím sysadminováním různých Linuxových serverů, nějakého Apache, SQLka, klasického LAMPu a bylo to hodně zajímavý. Pak jsem se dostal k marketingu, tady k tomu přednášení jsem se dostal přes firmu a všechno, to časem začne být trošku repetitivní, nicméně člověk si tomu hodně rychle uvme to, co opravdu baví celou dobu a může se tomu dál věnovat. Což je jedna z dalších mnohých věcí pro mě, že v malé firmě člověk musí dělat trošku toho a trošku toho. Když to ten korporát vás vezme na jednu věc a to tam budete dělat, takže tam si musíte být trošku jistý tím, co vlastně dělat chcete. Nicméně, pak přišla ta změna a tam se mi to strašně líbilo a doteďka mi to nějaký lidi připomínají. Oni mě vidí, já tam vždycky přijdu, já teď tím ty lidi jako docela sedu, protože já vždycky někam přijdu, sedíme u stolu a oni říkají, na hovno, mě to práce nebaví, je to prostě k ničemu, ženská doma mě podvádí, děti zlobí, prostě nechci nic dělat. Tak tam přijdu, já říkám, super, já mám skvělou práci, baví mě to, mám skvělý koníčky, mám krásný domovej bar, prostě nemám s ničím problém. A já takhle začnu před těma lidma mluvit a oni pak se mnou teda už znovu nejdou, no teda, ale nestává se to až tak často, nicméně hned na začátek jsem se právě setkal s tím, že půjdeš do nějaký spousta prostých slov korporace a jsem říkal jako jo, byl jsem v malý firmě, líbilo se mi tam tohle, nelíbilo tohle a chci si to vyzkoušet. Já byl vždycky člověk, který šel dělat nějakou blbost, tak ji udělat musel se sám nabít tu hubu, aby prostě se poučil a strašně teda si nechávám radit. Takže vyzkoušel jsem to, ale dopadlo to dobře. A pak začali třeba, ale tam budeš jeden z tisíce, prostě postavíš do řady, skloníš se před systémem a už nikdy nebudeš prostě člověk, který by měl nějaký myšlenky. To je asi největší blbost, jakou jsem slyšel. Já jsem přišel do nové firmy, kde jsou těm novým myšlenkám otevřený úplně neskutečně moc. A hlavně mám tým, který je otevřený všem možným nemožným myšlenkám, protože tamhle mám kolegu, který se lítá letadlem, tamhle má tresor se zbraněma, každý si hraje, má nějaký extrémní koníček. Všichni mají extrémní koníček, nechápu, proč nemůžu dělat něco normálního. A pak řekli třeba v korporaci svět nezměníš. To bylo taky moc zajímavý. Kdo z vás je zaměstnaný tady? Aspoň pár lidí, zvedněte ruku. Fajn. A kdo z vás je v nějaký firmě, kde je méně jak 100 lidí? To už je mý rukou. Kdo z vás změnil svět?
Tolik k tomuhle tomu argumentu, přesně takhle to je. A já rozumím, že například ty předchozí firmě, OK, olejový chlazení, úplně úžasná věc, která vypadá zajímavě, člověk může vyprávět o unikátní věci, kterou dělal, ale pak zjistí časem, že to nikomu z dlouho nezajímá, takže je to takový jako, že je to úžasný pro začátek, jo, olejový chlazení, jo, jo, no a co si dělal včera odpoledne, co si měl večeři, nebo něco takového. A druhá věc, že nikdo nebude znát takový to jméno, takový to, že půjdu tamhle, prostě zase budu jeden z tisíce, nikde prostě nebudeš vyčnívat a podobné věci. Většiny mých kolegů nikdo ani vyčnívat nechce, oni tam chtějí prostě mlátit do těch svých černých oken, být spokojený, prostě psát se tam svoji Linuxovou magii a jsou absolutně spokojení. Nepotřebují nic víc, takže to byly takový ty hlavní otázky, které jsem si, nad kterýma jsem tak nějak přemýšlel u dlouhých večerů nad nějakou sklenku dobrýho rumu a došli jsme k tímhle závěrům potom s kolegy. To bylo strašně zajímavý. A když na to koukám, tak jsem mluvil o tom, co mi umožnila malá firma. Teď tady mám, co mi umožnila korporace, kde je i název mojí korporace, je to teda Emberit, která vyvíjí bankovní systémy pro home credit a Emberit se stará převážně o Dálný východ a Československo. A první věc je tam, že první, co vám umožní, tak je to hodně otevření světa, kde jsou ty peníze. Je to bankovní systém, všude se tam točí neskutečný miliony a je to tam strašně znát. Přijdete do práce, máte tam úplně úžasnou židli, dostanete strašně drahý vybavení a i když jsou takový jako prkotníky, že dá se pracovat na levném notebooku za 6-7 tisíc a tady je můj bývalý kolega, takže to zná se mnou moc dobře. A můžete pracovat na notebooku za 70 tisíc, ale veškerý tyhle tituly prostě vám usnadní tu práci a práce se vám mnohem líp, protože na patře prostě nemusíte se o nic starat, prostě přijdete do práce, sednete si, máte tam všechno připravené, uklizeno, máte tam kolem kytky, o který se stará nikdo, máte tam prostě příjemný prostředí, krásný výhled na Brno prostě, máte tam úplně všechno, co potřebujete a tohle to všechno je dobrý k tomu, abyste v té práci byli spokojení. Ne, bez ohledu na nějaký benefity. Malé firmy hodně postrádají nějaký zajímavý benefity. My jsme dostali jenom blbou kartičku doma, když to vezmu, velký stravenky, možnost jít za zábavou, slevy na různý oblečení, obleky, kosmetiku pro holky, podobné věci. Takže to my jsme pod tu PPF skupinou, tak tam máme 50% věcí, které si lidi nakupují a jsou nějaký dražší, nakupují si výjimečně, tak na to máme nějaký slevy. Už jenom tím, že jsme tam zaměstnaní a máme tam nějaký velký odběr. A další věc je ten software, že z ostatních firm mám hodně zkušenost, že všechno, co děláte, je open source, protože je zadarmo. Nikde se nechtějí nikdo platit žádný software a už jenom to, že celý Emberit funguje v Javě a na věcích od Oracle, ať už Oracleovské databáze, Oracleovské aplikační servery, tak za to jdou neskutečný desítky milionů směrem Oracle do kapsy. A jednak OK, někdo řekne, že se mu to nelíbí, že ten systém může být nějak omezený. Já s tím systémem dělám půl roku a myslím, že už pomalinku zvládám skoro celé procento věcí, které to umí, na což jsem celkem hrdý, ale je to všechno strašně zajímavý, když se dostanete, musí vám to trošku otevřít tu retrospektivu a říkat si, nebudu s tím dělat, protože je to placený, kdyby mě nezaměstnali. Právě že ty, co dělají s nějakým dražším softwarem, jsou jedny z nejcennějších na trhu, protože když někdo umí Windows server a podívá se, tak když hledá Linuxový sysadmin práci, což jsem si sám prošel, tak všude je spousta nabídek pro Linuxový sysadminy, ty částky se tam nějak houpou, je to prostě sežené práci, dobře zaplacenou, hůře zaplacenou, u větší menší firmy. A ve chvíli, kdy je třeba člověk nějak hodně znalý jenom Windows serverům, který skoro nikdo neumí, protože ty jsou hodně složitý, tak nejenom je hodně ceněný. A jakákoliv firma, už díky tomu, že je na Windows serveru, z nějakého různých důvodů, který tam mají, tak vás zaplatí. A zaplatí vás ráda, protože takovýhle lidi se mi jim schání úplně nejhůř. A ten Windows server, on je složitý. Ono, takový ten hlavní rozdíl mezi těma open source věcma a takovýma těma enterprise věcma je ten, že když máte open source věc, tak zadáte svůj problém do Google a vyskočí vám možnosti, jak to opravit. Když máte enterprise věc, tak zadáte problém do Google a nemáte nic a musíte přemýšlet a trápit se s tím a být neskutečnou trýzeň několik večerů. A pokud jste tak jako já, tak vás to baví. OK, když jsem seděl v notebooku od 7 od rána do 11 do večera, tak už jsem si večer říkal, už taky padalo hodně z prostých slov, ale jinak je to zábavy, ne? Je to skvělý. Takže nabídnu vám. Prosím? Já mám zaplacený support, on jsem právě, že měl on-call a on ten on-call je dobrý, dokud vám nikdo nezavolá. To je úplně na nic prostě, vezmete si na víkend on-call a říkáte si paráda, vydělám si peníze, snad to bude pohoda. Takže pak vás v 7 ráno vzbudí, vy jste po těžký alkoholový party a mučí vás tam do 11 do večera a pak už to není dobrý, ale člověk říká, je to skvělý, já s tím on-callem tady vydělám strašně peněz, ale když tam jsem byl prostě těch 13, 14, 15 hodin v kuse u toho počítače, tak jsem došel závěru, že až za to mi to asi nestojí úplně, už to bylo takový fakt blbý, ale musíme tam dodržovat supporty, já osobně dělám zrovna na middlewareu, že my se staráme o tu webovou vrstvu, o tu aplikační,
ale jsem součástí DevOps týmu a máme tam na starost, máme nějaký vlastní hardware, řešíme tam od začátku zasíťování, řešíme tam veškeré hardwareové věci, virtualizaci, veškeré aplikační věci a dáváme vlastně programátorům potom nějaký hotový monolit, na který si oni vyzkouší ty svoje aplikace. A právě, že když se o víkendu testuje, nebo když zákazník někde v Číně testuje, tak vždycky tam chtějí někoho z nás na support a dost často se to někomu vymstí. Plus další věc, kterou korporace má, je HR. Není nic hezčího, než když se za vámi prostě v půlce pracovního dne dojde popovídat nějaká milá slečna z HR. To je to na rovinu, je to perfektní. Beru taky jako benefit v závěru, je to fakt příjemné. A teď, co si myslíte třeba vy o těch korporátech? Pojďte se jenom trošku víc povídat, zatím se tady odpověděli trošku dva lidi. A nebo jinak, co si představíte, když se ta korporace řekne? Nikdo nic? Proces. Co? Procesy, to je pěkné. A nějaký konkrétní značky? Třeba já jsem do celé té prezentace jsem dával loga různých evil corporateů ze všech možných i nemožných filmů. Já bych řekl, že Microsoft je relativně dobrá firmní kultura. Já si myslím taky, já si myslím, že všechny tyhle ty firmy budou mít nějakou firmní kulturu, ať o tom Apple je to takový pochybný, protože tam prej až tak dobrá není, ale my to v práci máme takový hodně pohodový, až to vezmeme jenom od Google, tak všichni známe historky o tom, jak se tam mají v datacentrech úžasně, jak jim tam vaří prostě úplně úžasné věci, že tam mají krásný relax roomy a podobné věci. Není to problém, ale mi jde o tu myšlenku, co si člověk představí pod tím korporátem. Někdo si představí tu IBMku, kde jsou prostě desetitisíce, stovky tisíc lidí po celém světě a od rána prostě do večera sedí u toho počítače a musí tam řešit půlku dne řeší problém a druhou půlku dne řeší evidenci toho problému. Někdo si pod korporací představí Google, což je taková sluníčková firma, kam si lidi chodí vložně za zábavou se bavit. Co si představíte? Někdo se mnou bavte aspoň trošku. Já třeba, když si vezmu IT firmy a představím si korporace, tak je to pro mě firma, která když řeší nějaký problém, tak to samo o sobě vytváří další problém. Máš tiket? Máš tiket, ano. Jakoby ze strany zákazníka k té korporaci, když jsem prostě tady v Čechách a potřebuji něco vyřešit, tak je to pro mě strašně náročné. Kvůli byrokracii přímo? Jakoby, co se dozvíkám od zákazníků, tak prostě říkají, hele, pro nás je to na hovno, pro mě rozvojový požadavek znamená čekat 3 měsíce na to, než mi to někdo udělá. 3 měsíce? To je docela dlouhá doba. Taky si myslím. Hodně dlouhá doba. Já teda mám takové spíše zkušenosti kolegů, kteří například dělali v Netsuitu, a byli na telefonu jako ajťáci a Netsuit má taky úžasný systém a zprovovali v Saudské Arábii, v Norsku, Finsku, Rusku a podobně. A tam říkali, že tam v jedné chvíli měli problém, to byl důvod, proč odcházeli, že tam byl důraz na to, aby vyřešili tiket a neřešili problém. Vlastně, aby se zbavili toho zákazníka, aby neřešili nějak kreativně ten problém. Nicméně teď jsem v takové korporaci, kde prostě se celkem bavíme, my tam máme prostě spoustu technologií na učení, neustále zkoušíme nové věci, automatizujeme, máme tam skvělý tým, skvělýho nadřízeného a to je trošku to, k čemu jsem se chtěl dostat, že v té korporaci strašně záleží, kdo je nad váma. Vyloženě, když to vezmu, tak veškerá ta byrokracie, veškerý ty korporátní prostě obrovský průjmy, které se vám všechny hrnou proti vám, tak jestli tam někdo nějak elegantně odklojí, nebo vám budu padat na hlavu. Já, co jsem takhle prošel různýma lidma, tak tam máme zkušenosti s tím, že prostě byl tam šéf, který prostě, když byl problém, tak okamžitě odkázal na vás a já mám na sebou skvělýho člověka, který od začátku do konce prostě řeší ty problémy sám a řeší to, zda je hotová nebo nehotová práce. A naproti tomu vím historky z IBMky, kde v IBMce mají na každý budově nemutýho člověka, který chodí po patrech a kontroluje, jestli máte cedulku na krku a jestli si nahoru nesundali, by vám dali nějaký platový diskvalifikace potom, jo. Takže jde to až takhle z extrému do extrému a každý má to své. A teď... Ano? Tak tady o tom povídáš, nepřijdeš si trochu, teďka úplně pomoct, ale jestli si nepřijdeš trochu jako zvířátko, který jako takhle má tam hračky, má tam prostředí, tak to bude jako klec. V podstatě je tam připravený. Až na tu klec je to skvělý. Já to přijde, že jak to povídáš, tak mám pocit, že prostě ano, všechno ti takhle dáme, ale za 20 let tě to vypustí a co bude? Co si dokázal, jaký jsi, jako, co jsi měl s sebou, víš, jako to je ta korporace, co tam chybí. No, to je zajímavý. Ale v tom případě, ale v čem ten startup je lepší? Tam jde třeba o to, jestli chce člověk nějaký ten startup vede a chce mít nějakou svoji firmu, kde se mít to své jméno a o tom, čeho chce člověk dosáhnout. Někdo třeba potřebuje mít nějakou svoji firmu, nějakou svoji podnikatelskou činnost. Nicméně, co znám já podnikatele, tak hodně v tom zabíjí čas, převážně od rána do večera. Když já si přijdu do práce na 8 hodin a pak mám volný den.
A co znám podnikatele, se ženou za nějakýma penězma, OK, ale dávají tomu strašně moc času. A já třeba, nevím, já jdu do práce, jdu tam asi 8 hodin denně, skoro nic jiného neřeším, potom když je problém, vezmu on-call, nebo když mi někdo zavolá, že je problém, tak řeknu můžu, nemůžu. A musím takhle nějak hrát, ale je pravda, že pak můžu říct, OK, nedosáhnu si nic kariérně, ale mý kolegové mají všichni rodiny. Oni prostě přijdou do práce někdy 8 hodin, vrátí se ke svým rodinám a jsou šťastnější, tak šťastní, že šťastnější ani být nemůžou. Těší se prostě, jo. Ale oni vyloženě, oni tam sedí, on je to pro mě docela těžký, protože mě je 23 a já tam sedím oběda s lidma, kterým je všichni před 30, všichni tam mají rodiny a oni si tam prostě ukazují fotky dětí a já si fotím je převážně jídlo a rum, takže já vám takhle pro ně nemám moc jim zpět něco ukázat, až teda s tím jídlem je občas taky umím motivovat, ale je to o tom, jako když se člověk do toho dostane fakt kariérně, něčeho v tom IT dosáhnout, tak asi musí jít do nějaký maličký firmy a někde doufají tam zveřejní jméno, může se založit vlastní firmu, anebo má priority jinde, než prostě, aby něco dokázal v tom IT a chce prostě mít nějakou takovou tu svoji klidnou pohodu, ale... Mě by zajímala ještě jedna věc, já si představím korporaci a představím si politikaře, jak to máte? No, my jsme aktuálně firma nebo kelner, který vlastní celou PPFku a celý home credit, tak dokáže najednou udělat milionový biznis v Rusku, v Číně i v Americe najednou. Tak jako politiku, nám ta politika vůbec nepadá na hlavu, protože ať jsou země jakkoliv nepřátelní, tak my jsme ve všech těch zemích a to úplně jedno. Já jsem to nemyslel v rámci externí, ale interní politiky, to znamená, jak vlastně to funguje v těch strukturách. No, tak my jsme teď měli velkou transformaci na mikroservisy, kdy vlastně vývojový týmy se rozkouskovaly do týmu po 10 lidí, z nich každý má jednu tu komponentu toho bankovního systému, někdo tam má otisky prstů, někdo tam má výpočty smluv, někdo tam má prostě print servery, kde si mezi sebou posílají různý ty smlouvy. A komunikaci mezi sebou si zajišťují přímo ty týmy a je tam prostě klasická hierarchie, klasická stromová, že tam nějaký CIO, pod ním jsou nějaký tým lídři, někdo má pod sebou produkci, někdo má pod sebou vývoj. Na tom vývoji jsou pak prostě lidi, kteří mají pod sebou nějaký krabičky vždycky po 6 týmech a každý z těch 6 týmů, který je maximálně 10 členů, má na sebou vlastně nějakého tým lídra. A tam prostě je taková 4-5 stupňová, takový 5 stupňový strom. V nich prostě vývojář má na sobě nějakého tým lídra, ten tým lídr má na sobě ještě nějakého člověka, který uzavírá celý kruh té komunikace. Například je tam aplikace Loxon, to je aplikace, která automat, který obvolává lidi, říká jim, že dluží a podobně. A ten Loxon je rozdělený do 3 týmů. Který z těch týmů má svého tým lídra a celý to zaštiťuje prostě jeden člověk, který má na sobě globálně ten Loxon. A je tam vyloženě odeskalovaného od nižšího přes střední do vyššího managementu a komunikují mezi sebou vždycky jenom ty dvě vrstvy, které jsou mezi sebou. To je jakoby, že mě osobně tam žádná byrokracie a podobně nečeká, mě tam prostě chodí tikety a odbavuju tu práci, mě to vůbec nedělá problémy, protože já v těch tiketech, všichni mi říkali, že ty tikety jsou úplně na nic, ale mě přijde úplně skvělý. Je to někdo další v tiketovým systému, kdo by byl spokojený? Dělá to někdo další s tiketama? Aspoň jeden? Jo? A vám se to nelíbí? Hodně byrokracie. Pravda, že máme ty tikety takový punkový, že všechno, co já tam píšu k tomu tiketu, je hotovo a dávám to dál. Takže mě tam prostě přijde krásně zadaná práce, já tam buď napíšu hotovo, nebo tam dám nějakou chybu z logu a pošlu to dalším lidem. Ale já jsem s těma tiketama spokojený, protože vím, co dělají kolegové, vím, na čem se zrovna pracuje v celém týmu. A mně se teda líbí, ale to už je potom věc názoru. Ale já ty tikety třeba tady v tom fakt rád, ale prosím, no. Páně, teď co je lepší? Teď to můžeme nějak rozseknout. Kdo si myslí, že je lepší malá firma? Já se chci zeptat vyloženě na ty názory. Kdo si vyloženě pár ruk se zvedl a ty jsi to překazil, ale... Ne, tak znova, kdo si to, jdeme o to, co si kdo myslí. Kdo by měl radši tu malou firmu než korporát, protože... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lidí. A kdo by chtěl ty korporáty? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je tak jednak u jedný. Já jsem čekal, že budou převahu ty lidi, co zastávají malých firm, ale... Je opravdu malá firma lepší? Můžeme si, mám tady připravený výhody a nevýhody pro malou firmu a korporát. A můžeme si to rozepsat a říkejte mi jednotlivé věci. Co si myslíte, že je lepší na malých firmách a co je lepší na korporacích? Osobní přístup malých firm. Malý. Osobní přístup v malých firmách? A já mám třeba víc zažitý ten osobní přístup v tom korporátu. Ke klientovi. Ne ke klientovi, jako, já jako zaměstnanec. Nikdo mi neřekne žádnou výhodu malé firmy, kterou si myslíš, že má výhoda malá, jakou výhodu má malá firma oproti korporátu? Rychlost změn. Prosím? Rychlost změn.
To je pravda. Ty jsou často kolikrát, že o nich člověk ani neví, takže to je pravda. Je malá firma, dáme rychlo změn. Ještě něco jsem zaslechl? Ještě to si všichni, když si vědá tohle pro všechno, tak to malá firma je stávno. Dobrý, dobré pro holky pro všechno. Nějaké další věci? Firemní kultura. V malé firmě nebo v korporaci? Že třeba jako ten vlastník malé firmy může jít se všema zaměstnancema jako na pivo. To je dobrá pravda. V malé firmě? V malé firmě, že tam dokážeš, můžeš v podstatě všem prostě říct svůj názor úplně tomu nejvyššímu vedení a můžeš podílet se na směřování té firmy. A poslouchá to vedení? No třeba někdo neposlouchal v té malé firmě, ale asi někde jo, pravda je. Vedení poslouchá. Někdo sem, přispějte. Peníze. Děkuju. Manželky a děti. To je v obou. Mně to přišlo, že to prezentuješ, jako, že to tam je víc. Tady? No já jsem tady. Jo, ale to je pravda, protože v té malé firmě tam děti skoro nikdo neměl, takže to tak bylo a... Pravda je, že tam, když jsme seděli u oběda, tak si všichni stěžovali, že tohle je špatný, tohle je na ovno, tohle je na nic, tady je to naopak, protože se navzájem ukazují děti a hádají se, který je hezčí. Už se pozná, že flakáš práci. Opravdu? Levo. Opravdu? Levo. Opravdu? Jo. Jo? Dobře, dobře. Já ti pak někoho připomenu. A jo? Děkuju. Dej něco dalšího. Kvalifikovanost. Jistota v korporátu. Máš jistotu jako budoucí práce. Reorganizace. Jistota? Ještě něco jsem to zasechl? Specialisti, že v tom korporátu mě to přišlo, že se můžu obrátit na nějakého borce, prostě hodně se naučit, malý firmy, výběr takový není. Definovaný procesy, ne? Jak nedefinovaný procesy? Jakože víš, jaký je tvůj pracovní postup. To je taky pravda, tam můžu být různé návody. To v korporaci taky v těmi nejde. Přesně. Jo? Samý to zaučení asi lepší korporátů než malý první. Ale dost často se stává, že ve velké firmě vyhodíš mnohem rychle. Kolem mě lidi a snou jak svých. Na tom být 20 dní, prokázaným řízením, kde je schopnej, ve tři řadě odchází a neprodává do ruky. V jaký se dělá? iLevel. V jaký že? iLevel. Ten má dělá v podstatě nábytek do všech retailových zemí světa. A máte tam nějaký takový ty specialisty, kteří se starají o to, aby zaměstnanci nevyhořeli? To je teď takový strašně moderní, že tam jsou nějaký... Samozřejmě strana HR, ale jako... Nám s náma se nechodí povídat. Aha, s náma celkem jo. Myslím si, že prostě už si založí vlastní biznes a nebo vyhořit. Tak vyškalí úplně tohle jako korporát. Já jsem třeba hodně vyhořel v té malé firmě, ale jako fakt jsem vyhořel tak, že jsem každý den šel do práce, dělal jsem fakt jenom to, co jsem musel a začal jsem zvažovat o změně, ale... Ale podle mě je to jako v té malé firmě o tom celém týmu, protože když je... Jak je pravda. Že
že jako jste řešili, jako, co je tam špatně, tak to je špatně už, že řešíte, že je tam něco špatně a neřešíte, jak to udělat líbě. Já to napíšu sem jako výhodu menší šance na vyhoření. A na druhou stranu, pokud v tom korporátu přijdeš a řekneš, že tady v tom týmu nebaví, jestli do jiného týmu, takže do jiného týmu daj. Ta malá firma tohle možnost často nemají. Nemá. No ale když to řekneš, že v tom korporátu, tak ti možná vyhodí. Spíš jde o to, jestli přijdeš, já to nechci dělat, anebo jestli přijdeš, rád bych sem dělal tohle. Asi to hodně o tom individuálním přístupu, stejně tak u toho korporátu, ale je to tady, je to tu. Mezinárodní kolektiv. O, výhoda. Záleží, jaký tam máte, ale budíš. Ale minimálně je to strašně dobrý v tom, že se člověk naučí jazyk. Hodně. Můžu se jenom zeptat, ty malé firmy, jsi jako malá firma nebo rozjíždějící se stát? Malá firma, už fungující docela dobře. Do 50 lidí, jo, třeba. Jo, je to do 50 lidí. A je to... Je to... Nemám to tu, škoda. Mám, určitě to tu někde je. Podobný logo. Ale je tam jako naděje, že to jako exponenciálně roste a bude se mě jako... Ta firma, ta roste hodně rychle. Já jsem nastoupil, jak tam bylo 20 lidí a je to česká webhostingová firma Vedos. A tady fakt jako škrtá grafy. Že když vezmeme veškerý grafy v České republice hostingu, že jsou tak nějak konstantní a Vedos je přesně nahoru prostě škrtnul. To je ta firma, roste hodně rychle, je to zajímavá věc. Ale já jsem nastoupil, já jsem měl trošku problém ten, že já jsem nastoupil v 19 a postupně jsem tam prostřídal pár míst a pak už jsem měl moc kam dál kariérně růst. Takže mě ta práce tak úplně přestala bavit, nevypadalo to na žádnou změnu, takže to byla jedna z mnoha věcí té malé firmy. Ale je to vlastně malá webhostingová firma. Já jsem tady nezvyklý na to, že to nikdo nezná, ale je to malá hostingová firma, dělá webhostingy, VPSka, dedikovaný servery a já tam strašně zajímavých projektů, ale co je tam k tomu navíc, je to, že se musí komunikovat se zákazníky. A bohužel ta firma cílí low costem na vyloženě prodávání víc produktů červeně blikajícím nápisem slova na žlutým pozadí a tomu odpovídá celá cílovka. Takže je hodně těžký se bavit s těma lidma a je to tak psychicky náročný, že prostě Člověk se tomu snaží za každou cenu vyhnout. Jelikož tam nevypadalo, že by jsem se někde ty komunikace úplně zbavil, tak to byl asi můj největší problém. Že s těma lidma jsem si pořád musel psát a ono prostě nechávat si nadávat každý den za chyby někoho jiného opravdu není moc dobrý. A není prostě za žádnou cenu. Ale ta malá firma měla dobrou kulturu. No teďka, kdykoliv jedu na jejich Čech, tak s těma klukama pořád chodíme do čajovny, zajdeme někam ven, takže všechno, co pro mě byl problém, byla ta komunikace s těma lidma. Ale bylo tam to, že se nemohl přijít. Dneska už s těma lidma komunikovat nechci, si dělá jenom tohle a tohle tohle. To tam prostě nepřipadlo v úvahu. Já se tam, že často slyším příběhy, že jako schopní lidi ukázejí se těch firm jako Google nebo Facebook, aby jako začali pracovat na nějakém startupu. Mm-hmm. A vždycky ten důvod je, že najdou obrovskou seberealizaci. Já jsem teda spolupracoval na podobných startupech a všechny krachly na tom, že jim došli programátoři v závěru. Protože mi přijde se proto ty lidi natchnou, doudělat nějaký ten startup, vyloženě ho rozjet. Jenomže pak po třech měsících, když ten svět nezmění, tak už jim to přestává se jim to líbit, mají najednou strašně méně peněz. A nevím, jo. Ale vím, že právě korporáty, IBM, i náš Embedded měl hodně problém s tím, že lidi utíkají do startupů. Je to teď moderní, je to teď skvělý, tak uvidíme, co z toho bude za 2-3 roky, jestli z toho vznikne opravdu něco cloudního. Přejede něčtu na všech technických článcích, tamhle úplně nový úžasný startup, uvidíme, zda vyjde. Zatím se neviděl žádný pořádně realizovat, ale ano, mají hodně problémy sehnat lidi. Jo, já mám to jako výhodu, nouze o lidi. Pravda, dobře. Dobrá poznámka. Možná, že to malá firma, že dává jako vyšší smysl na těch lidem pracovat. Tam víc vidíš tu vizi, víc vidíš tu myšlenku, protože seš tam v tom menším týmu. Vlastně člověk vidí hned výsledky své práce, že jo, když je v týmu mají firmy. To není jenom nějaké, jako, nějaký interní nástroj, nebo já jsem si mají proces. Tak
Ještě něco? Ještě se tady zasnil malý firmy člověk, když chce, tak jak to se, tak byl si nějakou stopu, kam to se nejde dál s tím malý firmy. V tom korporátu plus, pokud chce někam růst, problém je, že korporát zase častěji toho člověka nutí, že mu řekne jako si, tak na této pozici měl by se někam nějak hejbat, prostě na každou cenu. Mm-hmm. To je podle mě hodně pozice od pozice. Když to vezmu, tak testři, nějaký prostě si z admini, ty mě dělají tu svoji rutinu, že dělají prostě ty stejné systémy, píšou ty stejné testy. A pravda je, že nás takhle tlačí hodně dopředu, protože k nám prostě přijdu vývojáři, potřebujeme se vyzkoušet tohle a my musíme okamžitě navrhnout nějaký prostředí a udělat nějakou kombinaci aplikací, na který se oni potom můžou dovádět jako zvířátka v klecích. A je to tak, je to pravda. Ten korporát je jako táhne dopředu. Já jsem se říkal právě s tím přístupem, že nesmí se člověka učit nový technologie na té jeho pozici, ale po nějaké době je to ve stylu, jo, tak měl bych dostat svůj tým a tady hledu, a to se tam koupili. Já bych ještě k té korporaci bych dal jako výhodu hierarchii. Protože spousta malých firm funguje jako placka. Majitel firmy, pod ně 20 lidí a není tam žádný vedení. Takže co majitel firmy přijde a řekne, to je slovo boží a ty lidi to musí dělat. Můžou se hádat, jak chtějí, ale nakonec jim třeba nemusí naslouchat. Že tam nejsou, ty jednotlivý týmy nemají šéfy a všechno, co chtějí, tak musí řešit často s tím přečíženým majitelem. To je třeba jedna z mých zkušeností, že prostě ta hierarchie tam opravdu chybí. A zase, když se ta byrokracie přežene, je taky špatně, protože je pravda, že když člověk musí vytvářet nějaký šílený tikety na nějaký další týmy, který se s ním jinak nebaví, tak je to taky špatně. Ale ještě někoho něco napadne? Že ty mají firmy, není to často, nebo když je to sláta, tak je to často možná se to spolu podílí opat, jako když ta firma je hodně úspěšná, tak je to, že nebylo. Ale to je v korporaci, můžete dostat jako nějaký velký pár akcí, který by se jako že... A na něj nic neovlivním. Pravda, odměny akcie, to je úplně skvělý benefit. Za každou cenu nějaká malá firma může dát podíl ze zisku. Problém je, že malá firma může slibovat podíl ze zisku a malá firma vždycky bude ten zisk točit a znova investovat pořád dokola. Ale akcie dávají korporáty. Prosím? Že akcie dávají korporáty. Je to jako výhoda u korporátů, akcie. Akcie to máme jako výhodu korporátů, například nemám zaměstnanecké akcie, ale máme, že jednou za rok dostaneme 10 až 40% ročního platu. Krásný bonus. Někdo má, že jednou za 3 měsíce dostane 60% měsíčního platu, někdo dostane zaměstnanecké akcie, které rostou a když ty firmy odchází, tak je může prodat. Výhodností je spousta. Nicméně neznám podobné výhody u malých firm. Vím, že každá malá firma to napíše něco jako podíl ze zisku, ale ten zisk nikdy není, protože si to zpětně ty majitele vždycky točí zpátky do té firmy. Takže s tím jsem se ještě nesetkal. Ještě nějaký zajímavosti? Už jsme vyčerpali výhody. Ono je to docela vyrovnané, že? Jo, jsem rád, jsme takhle prošli. Reakce okolí na korporáty. Každý kolikrát vidí nějaký úžasný článek na iDnesu a podobných naprosto důvěrodných zprávách o NSA, o sledování, o kradení dat, o zneužívání dat. Myslíte si, že je tady někdo, že tady má někdo své údaje, který Google nemá? Že někdo má své jméno a příjmení schovaný před Googlem? No třeba mě lidi jako říkali, že dělají ve firmě, která se živí na zadlužených lidech. Na zadlužených lidech, protože děláme bankovní systémy. Tady vlastně se živíme zadlužováním lidí. Já jsem říkal, jako jasný, jo, ale já jsem taky zadlužený až po krk. Já taky mám dvě hypotéky a půjčku a mi to dělá šťastným, protože já díky tomu mám kde bydlet a můžu investovat do toho bytu. To, že někdo si vezme půjčku na kožich, v Rusku máme nejvíc půjček na kožich, prosím, jo? Ne, bez srandy, opravdu. Nejvíc půjček, to je strašně zajímavý, že člověk zjistí z těch zemí, tak v Rusku je nejvíc půjček vždycky na kožich, to jsou roční nejfrekventovanější půjčky. A Filipíny a Vietnam mají například malou elektroniku, jako jsou mobily a tablety, protože ve Vietnamu a na Filipínách jsou selfie maniaci, že odsud pochází procentuálně nejvíce selfieček. A je to takový strašně zajímavý. Stejně jako člověk říct, že ve Vietnamu například nemají žádný občanky. To se tam řešilo, když někdo bere půjčky, jak ho ověřovat. To tam začali brát otisky prstů. A tohle to všechno, proto každou takovou aplikaci tam i upravujeme, to, co potřebujeme.
Já díky za pozornost a ty můžete dát ještě nějaký dotazy. Překvapivě mě teď, no. Prosím? Kdyby to chtělo veselější obrázek, aby nějaký přišel. A to je pěkný obrázek, já si vás aspoň změřím pohledem, dobře. Jaký korporáty jsi zvažoval, že nastoupíš, nebo co tě lákalo vlastně na téhle firmě, a proč jsi se pro ní rozhodl? Mě rozhodnul pohovor v závěru. Byla tam ta IBMka. IBMka mě pozvala na pohovor. E-mail s pozvánkou od IBMky mi skončil ve spamu. My jsme se domluvali po telefonu. E-mail mi skončil ve spamu, nebo neskončil mi ve spamu. Google to zavrhnul filtrama. Takže já jsem měl na jiný pohovor, to jsem měl do Flomo Networks. A po cestě mi na dálnici volali z IBMka, jako kde jsem, že tam nemíčka na ten pohovor. Říkal, jako, ale mě nic nepřišlo. A mě jako se podívali a pak mi dali vědět, že jako, jo, opravdu to Google odmítnul, že mi to nemohlo přijít. A personální agentuře nahlásili, že jsem si měl domluvit na pohovoru a nepřišel jsem tam. Takže měl jsem si škrtnul IBMku, jsem říkal, tohle kurvám nejdu. Pak tam byly firmy jako Netsuit, kam jsem odmítal částeče kvůli extraamerickému vedení, protože za svůj život jsem párkrát mluvil s takovými typickými Američanama a snažím se tomu vyhybat. Nejby byl rasista, ale prostě když člověk nejdřív má ego a až pak mozek, tak je to fakt těžký se s někým takovým domlouvat. A hodně v tom otvrdili moji lidi, například můj šéf, který tam každý chodí a říká prostě nikdy nemáš žádný e-maily, žádnou komunikaci, všechno komentuj a všechno si zapisuj. Protože on se právě v korporátu dohodoval s Američanem. Američan vždycky přišel, začal lhát, až je v tom měl naštěstí v e-mailu, takže prošel. To je druhá věc. A pak jsem zvažoval právě ten Embedded, který byl takový nejpřátelštější, kde mě tam nabrali do týmu na zajímavé technologie, to byla jedna věc. Jsem se chtěl naučit prostě, znám spoustu ajťáků, který chtějí různě vertikálně a do šířky, chtějí umět strašně moc softwaru, každýho něco chtějí znát ty softwarové věci. Já chci znát pár softwaru prostě do hloubky, takže já mám radši komplexnější softwary a hodně do hloubky, takže proto se teď učím Oracle WebLogic, učím se tam databáze, k těm se teprve dostanu, možná se dostanu na ten Windows server, ale už ten WebLogic sám o sobě je tak komplexní systém, že říkám, prostě dělám s tím půl rokem, jestli vím procento, prostě tam má jedno blbý zaškrtávátko na povolení speciální věci. A k tomu je tam Lena Oracle Learning, prostě hodinový video, po kterým člověk tuší, aha, takže to možná dělá tohle. Ale absolutně neví o tom nic víc, prostě jak to debugovat nebo jak to v praxi použít. Takže tím hrál ten Embedded a byly tam tyhle ty tři korporace přímo. Byly tam jakoby různý firmy, které měly třeba několik set lidí, ale z těch korporátů to byly tyhle ty tři a vyhrál jednoznačně ten Embedded. Ale IBMka se za to může sama. To je asi právě to, jako proč prodávat korporát a malou firmu, to je, proč si musíš prodávat sladký jabka a kyselý jabka versus sladký rožky, kyselý rožky, takže prostě na každém si něco najdeš, když chceš. Malá firma může být taky prostě na nic, jak může úplně super skvělat, to jsem korporát, jo. Spousta příkladů, nebo spousta zajímavých příkladů svobodných firm, velkých korporátů, kde to funguje skvěle a máš IBM, kde to funguje tak, jak říkáš. Přesně tak. To porovnávat. Spíš jde o porovnání kultury, no, ty firmy než... Hmm. Ale ta IBM, to si říkáme, to je jeden z těch světových korporátů, který má fakt jo, spoustu nástovek tisíc. Ale to, když chváli, že to je naprosto skvělý a budu tady fungovat, budou říkat, že prostě pro ně to sako všechno to vypadá tak, jak... Já paradoxně znám lidi z různých korporátů, kteří jsou různě spokojení, ale v té IBM se neznám zrovna nikoho. A prošli to strašně moc lidí. Ale věřím, to může být ale... určitě příklad, který by tady mohlo hodně povídat o tom, jak asi jo, asi jo. Říkal to samý o a určitě by nebyl tak spokojený jako já. To nebyl prostě, nebyl. Já to možná jenom komentář, že to jestli je určitě z mála lidí stále těch svojich věků má jako 15 letou zkušenost. Když se to zaměstnane, co? Ale vím to si, že ta firma má jako 400 až 600 tisíc lidí podle toho, jak je počítáte. To je prostě jako celý kontinent. Jak vy přijete do Ameriky, do jednoho města, a budete říkat jako, že celá IBMka je prostě jako těch pět lidí, kteří se v tom městě potkali. Ale já třeba tady z českého ofisu nejsem úplně jako na Wi-Fi, jo, a prostě jako v každé korporaci jsou tam lidi dobrý, jsou tam lidi špatní, spousta těch věcí je outsourcovaných na lidi, kteří třeba možná nebyli na instanci, kteří jako užívají nábor. Takže jako mě spíš hodně v těch korporacích to, že jak se říká 80% lidí, nebo lidi tam řeší až 80% svého času interní politikou, a hrozně záleží prostě v kterém kousku té korporace člověk je, jakýho má šéfa, nebo těch svých 5, 7, 10 šéfů, který má. Jo, najde tam prostě super pozice, super práci, super lidi a je tam taky jako neskutečný prostě kritérii, kariéristy, který tam prostě žijou z toho, že prostě se nemůže nic nedělat, nebo prostě posílají celý sama práci. To je pravda, to se dá dát jako minus ke korporátu, že korporace je schopná udržovat ty lidi, kteří dělají úplný hovno, protože prostě se o nich neví. To si říkal, no já jsem to se mi chtěl dát, když jsi mi to, říkal jsi mi to furt, takže co jsem musel zmínit.
Ano, díky, to je velmi zajímavý, že hodně záleží na tom týmu, protože i u nás jsou prostě týmy, teď nově týmy, které musí na konci každého dne posílat reporty o tom, co za ten den dělali. Takže prostě můžu psát, že dneska jsem psal hodinu report o tom, co jsem dělal dneska, ale můžu takhle dělat. Já mám na druhou stranu nad sebou člověka, prostě, který řeší, aby byla hotová ta práce, kterou máme na starost. Máš hotovou práci, jdi si tamhle klidně na hodinu a půl dlouhý oběd, klidně si jdi z práce dřív, vem si home office, jdi si na výlet, vem si dovolenou. Vůbec to neřeší. Když ta práce je, my tam hodně nárazově, nám tam vyloženě skáče taková sinusovka, prostě spíš taková pila, prostě grafická, kdy máme prostě naše vypětí podle toho, jak je, není vždycky, když se blíží release ideálně čínský, tak tam je strašný bordel na Číně, to je prostě, to je to těžký, ale jestli když se blíží čínský release, tak máme 2-3 lidi na full time zabraný na té Číně a my řešíme prostě v dalších třech lidi veškeré okolní věci a je to fakt náročný a pak jsou prostě chvilky, kdy celý týden skoro nic, prostě mám, můžeme se téměř flákat a podle toho tam taky vypadá, že prostě zajedeme si někam na dobrý oběd, když mi tam klidně 2 hodiny, ale jenom je to tam jednou, protože tu svoji práci máme odvedenou a máme ji odvedenou dobře. A fakt, že když potom přijde ten náročný týden, a my to prostě o těch 8 hodinách řekneme, tak pá, já jdu domů, tak toho si celkem cení. Takže nám tam nikdo tam nás tam za podmínky neřeší a v týmu na druhém konci patra, tak tam musí vykazovat přesně psát, jaký tikety dělali a co tam dělali a podobné věci. No. Takže tak to asi taky hodně je. Ještě někdo něco? Máme čas do 40, že? Takže jsme přetáhli. Super, to se stalo poprvé. Já vám moc děkuji za pozornost. Správný slide. Tak díky.